Zdravím vás u tohoto videa. Dnes si ukážeme, jak vypadá cestování s obytným autem, a to konkrétně na modelu Remorque Lik 5 na podvozku Ford, který máme k dispozici v naší půjčovně v Lipníku nad Bečvou. Toto auto je vybaveno tempomatem a couvací kamerou, takže parkování a couvání nejsou žádný problém. Vozidlo je poháněno naftou a AdBlue. Tady se nacházejí plynové bomby, jsou dvě a dostatečně velké na pohon ledničky, topení a plynového sporáku. Jsou propojeny systémem Dual Control, takže není nutné zavírat na jízdu. Na levé straně auta se nachází víčko pro doplnění vody. Vodu můžete doplnit hadicí, která je v garáži, nebo konví. Jak funguje záchod v obytném autě? Zde je kazeta WC, kterou lze snadno vytáhnout a naplnit cca 2 litry vody a chemie. Po použití stačí otevřít víčko a spláchnout. Na levé straně v garáži máme na míru udělaný regál pro vybavení, jako je rozkládací stůl, venkovní koberec, nájezdové klíny, které slouží k vyrovnání auta na nerovném terénu, aby byl váš pobyt co nejpohodlnější. Výstražný čtverec na nosiče kol, držáky na kola, hadici na doplňování vody, opravnou sadu na pneumatiky a chemii do WC. Na zadní straně je držák na 4 kola. Další kola lze umístit do garáže. Z této strany najdete 6 židlí a 2 30metrové prodlužky na připojení auta na 220 V a přechodku. Je zde také konev na doplnění vody a kyblík. Na pravé straně auta je zásuvka na připojení 220 V a připojení na doplnění plynu. Odpadní nádrž se vypouští tímto táhlem. Auto je také vybaveno venkovní markízou, která poskytuje příjemný stín a ochranu před deštěm. Pod markízou je dostatek prostoru pro pohodlné sezení venku, takže si můžete vychutnat čerstvý vzduch a krásné výhledy kdekoliv zastavíte. K dispozici jsou venkovní židle a stůl, takže si můžete snadno vytvořit pohodlné sezení. Podíváme se také dovnitř obytného auta. Zde je prostorná kuchyň. Kuchyně je plně vybavená 3 plotýnkami, sadou nádobí pro 6 osob, s příbory, noží, hrnci a pánvemi a mnoho úložných prostor, včetně velké skříně. Posezení je rozkládací, takže auto pojme až 6 lidí na jízdu i na spaní. Přední sedačky jsou otočné, takže se pohodlně usadí až 6 osob. Hlavní ovládací panel kontroluje elektriku, osvětlení, stav baterií a vody. Také zapíná čerpadlo na vodu. Auto má 2 baterie, jednu pro podvozek a jednu pro nástavbu, která se dobíjí za jízdy, solárním panelem nebo po zapojení na 220 V. Díky tomu je auto soběstačné a zařízení na 12 V funguje bez připojení i několik dnů. K dispozici jsou USB konektory a 12V zásuvka. 2 zásuvky na 220 V fungují pouze po připojení obytného auta do sítě. Lednička je kombinovaná a lze ji provozovat na plyn, elektriku, 220 V nebo 12 V. Doporučuji používat plyn nebo 220 V, protože lednička má nízkou spotřebu a dobře chladí, zatímco provoz na 12 V je neefektivní. V obytném autě je také sprcha, která je ideální na rychlé opláchnutí. Nádrž na vodu má kapacitu 85 litrů a odpadní nádrž 100 litrů. Topení je zde řešeno průduchy, kterými proudí teplý vzduch. Na panelu můžete nastavit ohřev teplé vody, topení a sílu ventilátoru topení. Zkuste tak trochu jinou dovolenou bez hranic v plném komfortu a zažijte nezapomenutelné chvíle a dobrodružství.